Ahoj, vítejte na fdrive.cz u našeho dalšího videopohledu. Tentokrát se vám hlásím z Ostravy, z Centra bezpečné jízdy Libros, kde začíná už čtvrtý ročník legendární e-jantarové cesty srazu elektromobilů, která vede z Ostravy do Kout v Jeseníkách a zúčastní se jí tentokrát více než 30 elektromobilů různých značek. Jsou tady auta od Tesel přes Audi e-tron, Nissan Leaf, Renault Zoe, Hyundai Kona a další. Takže potom na v cílové destinaci v Koutech se podíváme, jaké konkrétně auta tady jsou a co všechno tady je k vidění. No a jak taková akce vlastně probíhá? Sešli jsme se ráno v Centru bezpečné jízdy Libros v Ostravě, kde jsme se zaregistrovali, nalepili na svá auta příslušná čísla a podle nich také odstartovali. Samozřejmě každý si vyzkoušel akceleraci svého elektromobilu pro efekt, a to i ti s těmi menšími elektromobily, a potom už jsme se vydali na zhruba 130 km dlouhou cestu mířící na vrcholy Jeseníků, přes vrcholy Jeseníků, velice scénickou cestu, která je dlouhá 120 km až do Kout nad Desnou. Po cestě nebyl problém narazit na předjíždění mnoha elektromobilů a celá akce se i po cestě hezky vydařila a zároveň nám přál počasí, takže jsme si mohli udělat i hezké zastávky z výhledy na Jeseníky. Tak se vám hlásím z cíle naší elektromobilní tour z e-jantarové cesty. Nacházím se právě v Koutech nad Desnou, kde se sešlo na 30 elektromobilů a pojďme se podívat, kdo se vlastně dnešní e-jantarové cesty účastnil a jaké elektroauta jsme si tady dneska mohli prohlédnout. Je to hodně zajímavá přehlídka, tak pojďme na to. Samozřejmě hodně zastoupené jsou Tesly. Tady zrovna máme nejnovější přírůstky Tesly Model 3, dokonce tady v takovéhle matné úpravě. Jsem rád, že už se na srazy dostávají první elektrická Citygo od Škodovky, jsou tady konkrétně dvě. Samozřejmostí a stálicí jsou starší generace Leafů, které zde pořád jezdí. Máme tady dokonce také jedny z nejstarších elektromobilů, které můžete spotkat na českých silnicích, Peugeot Ion, což jsou opravdu průkopníci. Támhle vidíte další trojku a samozřejmě také i3 od Bavoráku. Tady máme další sekci elektromobilů, kde převážně vládnou Tesly. Vidíte tady SK, ať už po faceliftu, tak před faceliftem. A je tady také jedna Tesla Model X a vidíme tam také NVčko 200, jedinou dodávku, která dneska dojela. Zajímavostí jsou také dvě nové Zoe, které sem dojeli, to znamená po tom faceliftu, které už mají rychlo nabíjení. Vidíte, že některá auta se tady mohou rovnou i nabíjet, tak aby přes noc mohla dojet, odjet se 100% baterky. Je tady jeden nový Leaf, je tady Kia e-Soul a samozřejmě také Kona, která tady nemůže chybět. A potom a samozřejmě naše Audi e-tron, včetně tady kolegy z Tesla Model S. Celkem, jak už jsem říkal, se tady sešlo 30 elektromobilů. Důvod, proč jsme se vlastně vydali sem a proč ta etapa končí zde v Koutech nad Desnou, tak je přečerpávací elektrárna Dlouhé Stráně, která vyrábí docela hodně velké množství elektřiny. To znamená, že nabíjení aut zde je teoreticky úplně zelené. Takže tohle to je ještě poslední pohled na náměstí v Koutech nad Desnou se všemi elektromobily, které se dnes e-jantarové cesty účastnili. A já vám děkuji za pozornost a pokud se budete chtít podívat na další videa s tématikou elektromobility, tak rozhodně si dejte fdrive.cz do odběru a sledujte nás také na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu a na Twitteru a samozřejmě si klikněte na fdrive.cz, kde naleznete všechny podstatné informace o všech elektromobilech, hybridech a budoucnosti dopravy. Děkuju moc, mějte se hezky a děkuju za pozornost.